nám byl zaveden africký prout. Máme krabice s věcma. Mám jsem dostala mrtvice teďka. Tady diskutujeme nad tím, nad barvou těch dveří. Kdo říkal, že mám stejně kratší nohu, takže se to vyrovná. No ty jsi říkal, že budeš rozjímat. Krásný nový den, krásný nový vlog. My jsme právě dojeli na chalupu. Tak Venda couvá. Doufám, že mu nepřekážem tady se zrcátkama. Bude otevřít bránu. A my jsme přijeli s těma věcma, co jste mohli vidět ve videu, kdy jsme byli na roubence. A dneska je ten den, kdy vám ukážeme, co jsme si přivezli. A je to ten slavný den. Je to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden africký prout. To už bylo, to už máme. Na půlce domů. Ještě to nemáme všude. Ale teda Venda, teď otevřít ty vrata. Já jdu něco dělat a ty natáčej. Něco dělat a já pracuju. Já teď pracuju a ty taky pracuji. No takže jsme to přivezli a půjdeme to skládat, tak se těším, až vám to ukážeme, co jsme si všechno přivezli. Zase tady nastává otázka toho, že musíme to někam jako dát. Tak nejspíš to budeme skládat do stodoly. Nejspíš zatím. Tak uvidíme, jako asi nám to nemáme kam složit, no, takže protože tam jsou skříně, takže to musíme složit do stodoly. Zase vám ukážu tu skříň, kterou máme připravenou do kuchyně, ale tady z těch, co jsme se přivezli, taky přijde minimálně jedna do kuchyně, takže ta kuchyně je veliká a je potřeba ji trošičku zutulnit potom, takže budeme potřebovat víc než jednu kredence, no. Tak. Jinak teda máme pondělí a víkend byl krásný, zase tak jako na tílko, na tričko, ale teď se nám ochlazuje a mělo by snad i v nížinách mrznout, tak já doufám, že to nebude tak hrozný, protože jsou nakvetlý jablůňky a byla by škoda, kdyby to všechno pomrzlo, no, ale říkali, že teda by snad i v nížinách mohl padat sníh. A teda na to, že máme po půlce dubna, tak myslím, že je půlka dubna, tak já si myslím, že už by jako nemuselo mrznout a už by to mohlo být takový víc jako jarní, no a teď jsme měli na začátku dubna pomalu léto a teď nám jako přijde zima a to se mi vůbec teda jako nelíbí, no. No ty jsi říkal, že budeš rozjímat. Tak mi ukaž, jak rozjímáš, co vidíš? Ty natáčíš. Co vidíš? Já už rozjímám, vidí. A už se tady dále tohoto podium, ten kmínek se dále ten kmén. To jsme jim ještě neříkali. Tady vidím tohle hoře to pódium, prostě už to vidím, jak jo, už vidím, jak tady leží, jo, nohy čistě oblečené, žádný špinavý tepláky, žádná špinavá bunda. Čajík v ruce. Čajík v ruce, cigárku, který ne, já nekouřím, ale to cigárku vidím v ruce a prostě... Jo, už by se dal dokonce i cigárko. Jak tady relaxuju, no. No nic, tak jsme se vrátili do reality a musím jako motorek. Ty tady Venda ještě, to jsme vám taky neukazovali, tady přivrtával zásuvku na internet. No to tak, že něco napomenete, no. Takže... Musíte něco vytudit ještě víc, vlastně, co jste chtěli. Takže tady budeme mít ještě rozvedenou takovou tu krabičku na televizi nebo internet. A tady vlastně, jak v kuchyni bourali tu díru na tu trubku, tak to dobourali sem. Takže tady se to pak budeme ještě taky zadělat. Tam a tady bude jako rozdobu, myslím, že to protože když tebou kam nám zádu, no. Tak vlastně, aby se šlo teplo tam. Myslím, že vlastně nějakým videu říkal, že máme to obeří doma, že doma, když jsme to udělali tamhle a vlastně ten rozhodl, že jdeme do druhé místnosti, tak vlastně de facto v té nejzadnější místnosti jsme získali 4 stupně na víc. Jo, krásně pak proudí to teplo, takže jsme si řekli, že doma máme teda menší ty průduchy, ale že tady uděláme vlastně tady a potom Venda bude dělat ještě i tady takhle nahoře takhle průduch. A propojený tady bude ještě. Jo, a ještě vlastně tady to bude všechno takhle propojené, ty 4-3 místnosti. No, kocháme se, jak to tady vypadá a zjišťujeme, že i tady na těch dvou místnostech ještě je kopa práce. Ale těšíme se, viď? Že? Co? My se těšíme. Teď tady diskutujeme nad tím, nad barvou těch dveří, protože jak jsem vám říkala v nějakém videu, tak nechci čistě bílou. A právě moc se mi líbila u Venuše na roubence a Jaroslava ta
bílá, kterou měli, a teď nevím, jestli to byl alabastr, ale nemůžu si vzpomenout, tak budu muset zavolat nebo napsat, protože ve středu jedu do města, tak bych ji chtěla koupit, tu barvu, protože budem natírat. No. Takže dneska je úkol jasný. Poprace s tím. Máme tady nějaký talíře. Takhle, tak to musíme přebrat. Já jsi si dala ty lyže na lyžování, jak jsi chtěla lyžovat. Jo, lyžovat budu. Tady budu lyžovat. Jedna je kratší, jedna delší. Vendo říkal, že mám stejně kratší nohu, takže se to vyrovná. A je tam toho vela. Tak se na to vrhne. To je vela. The vibes I just had to know, 'cause I had the urge and now feeling the flow. The mood was just right, my body was saying go. 'Cause I'm feeling alive when I stroll down the road. Got a kick in my feet and a fire in my soul, and I know it's gonna be magical. Bright lights keep me up all night. My jsme povyndávali decimálky, tady nějaký hrnce, tamhle máme krabice s věcma, co přebereme, co teda zůstane, a podíváme se na to, že by se třeba s něčím Venda přikryl motorku, nebo jestli se něco ještě nějak zužitkuje. A tady další krabice, Patra, co nezná bratra, lyže jsme přivezli. A potom tady máme kredence, tak jsem si říkala, že vám je ukážu takhle ještě na autě. A tady máme takovou hnědou, pěknou kredence, myslím, že má tři vrchní skla. Takhle šuplík, dvířka, to se dá ta nástavba na to. Pak stejný vlastně tak tady. Takhle. Bude na tom spousta práce zase. A vlastně vršek zase k tomu. No a potom tady máme skřínku, která vypadá, že je šoupací. Na to jsem ještě nekoukala. A to si myslím, že by se mohla využít do kuchyně určitě. A pak by se mi do kuchyně líbilo využít i tenhle kredenc, který teď ho trošku odhážu od těch papírů a ukážu vám ho. No a takhle už vypadá tady ta spojená kredenc, ono mi šlo rozložit, takže jsme museli v celku, bude se muset udělat ten spodní sokl, novej, ale vypadá moc hezky. Takže takhle kredenc ještě. Jsou vlastně skla, ty jsme vyndali, aby se nerozbily, šuplíky taky, a vevnitř jsou ještě takový ty kořenky, ty máme ještě vepředu v autě, ty vám ještě taky ukážu. Takový skleněný. No. A máme co dělat prostě. Tady ještě vlastně límec. A teď ten nevím, kde byl, jestli byl nahoře na skříně, nebo asi tady z boku. A na tom to bylo postavený. Teď úplně nevím, kde to bylo. Ale... Tak. Aby jsme si nerozbili tyhle ty kořenky, tak jsme si jeli dopředu, aby byli v bezpečí. Takže jsou tady vlastně takhle malý. Pak tři velký. A ty přijdou vlastně do té béžovou zelený kredence. Takže to je vše. Vše. Mám, jsem dostala mrtvice teďka. Tady je pokoj v tom okně.
Tady, pod tím, pod tím. Pod tím, tady je. Nepřič, to fuj. Nekřič. Tě on se tě bojí více než ty, jo? No jasně. On se mě bojí. To jo. Spadni na zem. Ne. Pod botou. On se mě tak bojí. Já se bojím jeho. Chápeš to, že se na ně málem šáhla? Pojď tátovi, pojď. Pojď tatínkovi. Fuj. Tak na to můžeš šáhat. Doufám, že to nemá bráchu. Jsem tak zvedla ty rukavice a ty šmirgový papíry a on tam pod tím byl zalezlej. Hajzl jeden. Přitom je to tolik třasavek, protože oni si žrali. Venku nám začalo sněžit, padají takový sněhový krupičky, takový jako těžký sníh. A ty bláho, vždyť je už kolikátýho, půlka dubna pryč. Prašenou zimu, nepraženou nás. Co? Já nechci, aby sněžilo. Já jsem chtěl, aby byl metr sněhu. Metr? Ty jo, ty. No, taková Sibérie tady. Ach jo, potřebuji, aby bylo hezky a ne, aby sněžilo. Sníž, já potřebuji, aby bylo hezky. Kvetou nám jabloně a ono sněží. Předím, že